Tato rodina Kronika, ať je památkou rodiny Brunkové a spřátelených rodin s ní. To organizovala komunistická strana, tady to, ten odjezd. Tady začala být ta nezaměstnanost, nebo já nevím, něco už tady bylo, nějaká krize. Když přijeli, jak se stěhovali, tak to byl celý vlak, protože tam vezli tady ten mlyn a elektrárnu, traktory a no prostě to, co by potřebovali na té stepy. No na to, co skládali ty peníze, že jo, aby se to za to koupilo. Bylo na řece Balšoj Uzeň, takže na té jedné straně tam je přivezli do té stepy, tam nebyl nikdo, tam byla jenom step. A proto oni dali taky tomu název reflektor, protože se na stepi rozsvítilo. Tam byly strašné podmínky, tam bylo strašně horko, v zimě velká zima a na sucho, že jo, mrazy. Ten transport v těch 25. roce, tak ty postavili zemlянky, ty nestačily stavět domy. Takže tam se jenom vyhloubilo, udělala se střecha, nějaké okno a tam oni tu zimu přežili. Ti, co je organizovali a tam přivezli, tak první byli ti, co je opustili a odjeli třeba zpátky. Protože na té stepi to nebylo příjemné, tam se muselo pracovat, jinak by tam nemohli přežít, že jo. Na земле, предоставленной советским правительством, они организовали коллективное хозяйство «Рефлектор». Здесь трудящиеся немцы и чехи нашли свою новую социалистическую родину, родину, которая обеспечила им счастливую жизнь. Postupně se postavila škola, oni si tam udělali kirpičný zavod, jako že tam pálili ty cihelnu, že jo, cihelné. Ale na to bydlení, to oni dělali z těch samanov. To byly, jak se tady říká, vepřovice nebo jak ještě. Tam byly všechny povolání. No, tím se nežilo jako špatně. Podle toho, jak si pracovali, tak měli. A taky, jak počasí poslalo déšť, že jo, když zapršelo, tak step byla úrodná. Ale když nepršelo, no, to bylo horší, no. Ty kluci, kteří přijeli z těch Čech a znali se, tak se potkali a zaspívali si, normálně si zaspívali, no. A někdo je udal. No já si myslím, že si zpívali normálně lidové písně, co si mohli kluci z domova, když jste daleko od domova, tak si zpíváte normálně lidové písně. Že jo? Někdo prostě asi si chtěl polepšit, protože to byla taktika. Tam, když jste udal, tak on si polepšil. A ty, co udali, jestli je to správně nebo ne, to se nevyšetřovalo. To se vyšetřovalo takovým způsobem, že na ně byl nátlak, aby se přiznali, že zpívali antisovětské písně. A to nikdo nevěděl, že nějaká antisovětská píseň existuje. Ta neexistovala. Strýček nepřežil
díky tomu, že je vyslychali takovým způsobem, že je vytáhli ven a polívali studenou vodou v těch mrazech. A ti, co to přežili, tak nesměli se vrátit do reflektoru. Táta fotka prodělala s tatínkem celou vlasteneckou válku. Před bojem se na ní díval a za nás bojoval. My jsme nedostali tatínka, my jsme dostali, co s něho zbylo, víte? A to jsou ty fotky, které maminka mu posílala. Tatínek padl na polské straně, blízko Ostravy a ještě psal mamince, že jako bude brzy, kde si se narodila, v té Ostravě, že jo. No mamince bylo zlé, že jo, z toho všeho, jak 3 děti a to. A když to byl opravdu dobrý táta, tak chyběl po všech stránkách. Ti, co právě ti vojáci zůstali živí a dojeli do Prahy, tak ti si mohli jako tu rodinu, která zůstala v Rusku, tak ty měli jako přednostně, jim to umožnili, že tu rodinu pustili. A nám to trvalo, protože maminka byla vdova, že jo, trvalo to pak ještě 5 let, protože až v 50. roce nás pustili. Oni, že jako když se ten táta nevrátil, že tam oni můžou bydlet. Oni je nechtěli pustit, že jsou sovětští občané a že oni se tam narodili, takže proč by tam nemohli žít. Naši tam byli 24 roky. Po 24 letech se vraceli zpátky. Tam jsme mluvili doma česky, jenomže když přijdete do cizí zemi, kde je to úplně jinak, jako něčemu rozumíte, ale všemu zase úplně ne. Zvlášť v té Ostravě, tam je ještě to nářečí, že jo. My jsme sem přijeli a tady byly ty procesy slánský. To já si jako holka tady v těch 11, 12, 13 si to pamatuju. Víte, co říkávala babička? Babička říkávala, Máňo, mamince, neplač, buď ráda. Zabili ti ho ve válce a kdyby přežil, tak by ti ho teďka zavřeli.